Čau lidi, já jsem Kástr, vítám vás u nového videa a jelikož je už druhá adventní neděle, tak tady máme adventní draft. Ale ještě předtím, než tady video začne, budu moc rád, když hodíš odběr a zvoneček na ten channel, protože víc jak 54% z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, pokud sem ten odběr hodíte a podpoříte mě tak. Dále budu moc rád za follow na mém Instagramu a follow na Twitchi, kde probíhají streamy, takže určitě někdy doražte, budu se na vás těšit a užívejte video. Jelikož je to první adventní draft, tak si zahrajeme nejvyšší rating. Budu brát prostě nejvyšší ratingy, protože to je taková klasika, která neumrzí, protože tam můžou být dobré karty samozřejmě, že jo. Ale vaším úkolem, jelikož bude ještě třetí adventní neděle a čtvrtá adventní neděle logicky, tak vždycky na adventní neděli vyjde draft. A teďko vaším úkolem je napsat, jaký draft byste chtěli další adventní neděli. A ten, co bude mít největší počet lajků, tak ten, pokud se mi bude líbit, tak ho natočím, ok? Prostě pokud to nebude úplně nějaká šilnost a bude to mít prostě nejvíc lajků dole v komentářích, tak příští adventní neděli tady bude tenhle draft. Takže určitě pište vaše nápady dolů do komentáře, nezapomeňte hodit like, odběr, follow na Instagram, follow na Twitch a my jdeme na to. Vezmeme si 4-4-2 rovné řady a kapitán pod něco úplně neuvěřitelnýho. No, nejvyšší rating je tady Gomez, takže bereme Gomeze jako první. OK, jako druhý, nejvyšší rating Bailey nebo Rafinha. Já si vezmu Baileyho. Hroťák, prosím něco dobrýho. Když budou dva stejné ratingy, tak samozřejmě můžu brát, co mi tam bude lepší, jo? Co se mi tam bude víc hodit. Tady je jakoby asi lepší barák, no. No teda lepší barák, je to prostě Čech, takže bereme baráka, co to je, kámo, tady bereme 79. To nevypadá tím moc dobře. Tady bereme Donnyho. Wow. POčko. Tavernier. SOčko první. To je mina. Ježiši Maria, 45 pace. Matip. Prostě Matip. Dobrý, tady si můžu brát asi Korneta nebo Reguiona a já si vezmu Korneta. Vezmu si Korneta a do brány, prosím. Kámo, Donnarumma mi padne, Donnarumma prostě. Mně musí padnout něco na té lavičce, jinak prostě to je průšvih. To je Ginter, nejvyšší rating. To je Felipe Anderson. Alexandro Oka. Prosím, můžeme padnout už prosím něco prostě úplně neuvěřitelného. Ne, Karime, teď ne, tady je Chiesa. To snad ne, to je Karim Benzema. Ne. Neymar! Ano! Ano, to jsme chtěli, přesně to jsme chtěli. Tak paráda. Aspoň jeden hráč. Mbappé! Kylian Mbappé! OK. Já mám i toho Chiesu nakonec. Je to Bentancur. Už jsem Wijnaldum, už tam byl ready. Ale to je Gnabry na Saba. Kde tady dál? Jordi Alba, ne. Desai! Kámo, Desai! Dobře. To se mi začíná líbit. Virgil van Dijk. OK. Beru zpět. Tenhle ten draft není vůbec špatný. Tady budeme třeba Kariusa do brány. Jako vypadalo to tragicky, že? Vypadalo to hodně tragicky. A nakonec toho máme tohle. Já mám Alexandra, tak budu mít Neymara na 10. Já tam nechám toho Korneta. Nebo tam nechám toho Sandra a v první minutě tam sabnu toho Korneta. Já tady stejně moc super sebou jako mít nebudu. Tady prostě to musí uválčit Van de Beek s Eriksenem na CMkách. Tady prostě nikdo jiný není. Můžu tam hodit, no ho můžu hodit na CMko, toho Alexandra. OK, máme všechno ready. Jsme ready na první zápas, jdeme do něj. Tak co je proti nám? Co je proti nám v prvním zápase v tady tom, musím říct, hodně dobrým draftu, protože je tam Mbappé, je tam Neymar. Brácho, trvá ti to moc dlouho, sorry. Werner, Kean, Sissoko, Pogba. Nesí jsem nic dalšího. Konaté byl v obraně, jsem viděl.
Dává pauzu první minutě. Ne, brácho. Soupeř. Desai, Lukaku, Ronaldo novej. Team of the group stage. Takhle. Jo, to se mi líbí. Kieza je. Pravák. Má nějaký traity? To je z dálky, ale to neplatí tady. OK. Jsme ready. Ten, kde hrajou Neymara, kde Mbappého, jako koho hrajou na nějakým hroďákovi, ale asi tam kluci budou rozumět. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé. Yeah, to mohl být začátek. Kieza, na to jsem hodně zvědavej. Sandro na CM, Kumeta. Van Dijk. Mbappé. Neymar hlavou, lobíč. Yeah, Neymar. Alexandro. Mbappé. Yeah, to je škoda, že to neumístil líp, no víc tý tyči. Van de Beek. Tady je Virgil, kámo, není to gol, cože? Mbappé. Je, tak to si střel dobrou šmudlu, Mbappé, ale... Virgil. Krásně Virgil to vybojoval. No, ale... Je. Yeah. Alexandro. Virgil. Uoooo, výborně Desai. Ale Mbappé. Mbappé levou, už je to gól. 1-0, Kylian Mbappé, konečně se trefil. Výborně, Kylian. Neymar. Ty vole, zajímavá střela. Pas na Mbappého. Mbappé. Je, já to nedal. To je škoda. Dobře, Sandro. Já dal červenou, klasicky jsem dal červenou. Virgil, teď on to musí být gól. Tyva, já to nenatajmoval. Co to bylo zase za zákrok? No. Ano, 2-0 Neymar. To nahrával Sandro? Já jsem si jako nejistý, ale jako tyjo, to byla služená taktika udat na to semko, ano, Sandro opět vybojoval balón. Neymar, 3-0, tady je hotovo. Virgile, yeah, prostě není to gol. Virgile, haha, teď už je to gol, Virgil van Dijk. 4-0 bude RQ? Je to tam. On nikdo nehraje drafty. Nikdo. A? Že by? Benzema. Je. Mbappé! 1-0. Karim Benzema si připsal asistenci. Ještě předtím, než odešel ze hřiště. Ale Neymar hnedka vystihnul. Neymar. Mbappé. Je, káma to nedal. Nevadí. Boši, co jsem to udělal? Já jsem vystřídal. Ne, to jsem neudělal. Já da... Koukně, co jsem udělal. To je Eriksen na levém bekovi. Je. Yeah. Tak tentokrát vezme ta hráče Alexandra ve středu zálohy, no. Není to gól, Neymar si to nedal. Ale... Petr Roch a Virgile. Virgil! Yeah, já myslím, že už to letí do brány, kámo. To bylo podivné. A dobře, Eriksen. Neymar. Mbappé! Here we go again. Kieza. Gól! Kieza 2-0. Kdo to je? To je Kieza. To je Kieza. Kieza 3-0. No, tak tady to je kick-off. Má Neymar. 4-1. Tam stačilo jenom běžet, tam byla dálnice. Tak jsem tam Neymara poslal a pak stačilo jenom běžet. Neymar. Kieza běží pro hat-trick. Já chtěl být kamarádský, jak jsem to dal Mbappému, ale pak se to ještě stejně odrazil k tomu Kiezovi.
To byla hezká nahrávka. To je 4-2, to byla fakt hezká nahrávka. Mbappé na Neymara, Neymar. Neymar, 5-2. Tady hraje pátá. Filip Anderson, 6-2. To bylo opět kombinace až do prázdné brány. A tam Mbappé vybojoval balón, ještě k tomu. Nahrává Neymarovi. Eriksen. Eriksen, 7-2. Už musíme dát úplně nějaký úplně hezký gol. Chiesa. Je to gol, je to 8-2. Já jsem to jen tak tam nacentroval prostě, že je mi to nějak jedno. Neymar. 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 Je, to je škoda, kámo, já jsem ještě chtěl rychle dát hlavičku. A Neymar. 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 Není to gól. Týpek asi rezignoval po tomhle. Tak už ani ten Rainbow Flick už tam ani nebránil, jako do té doby jo, ten Rainbow Flick už nebránil, což jako mi nestěžuju si, protože RQ to mělo být asi už dávno, 17-4 na střely, jdeme dál, třetí kolo, let's go, soupeř ve třetím kole. Dobrá obrana, tentokrát Sandro, neboj, neudělám tu chybu jako předtím. Wow, wow, chill, viděli jste, co jsem udělal? Tady málem šel hrát Benzema a Neymar šel málem na lávku. To by mohlo mrzet ve třetím kole, přece jenom tady už asi soupeř bude dobrý. Chiesa na Neymara, Neymar. Neymar! Tam bylo dost elastik. To by to vůbec nemělo. Ale Neymar dává gól 1-0. Se štěstím. Hele, to je RQ, my jdeme do finále. Finále s adventním draftem. Ještě jsem to Neymar nevystřídal, kámo. Jsem tam předtím udělal omylem 3x elastiko. To týpka to naprosto úplně vykolejilo. Zrozil se toho a koukni se, kam nás to dostalo. A jako doufám, že všechny střídání proběhly správně. Jsem tam neudělal něco špatného zase. Dobře, do Naruma. Karim. Před odchodem mohl dát gól, nakonec to dává Chiesa, ale Karim zase důležitým článkem předtím, než vystřídal. Flashback Karim by to dal. Mbappé výborně na... Felipe Anderson, který nádherně našel Neymar a ten dává na 2-0. Donny van de Beek, už nahrávej. To jsem se bál, takovýhle nahrávky, ale rok zadarmo. To potěší. Já to nedal. Kdo má desítku? Filip Anderson, výborně. Mbappé. 3-0, Kylian Mbappé, pauza a... RQ. To je vyhranej draftík. Megapack. Nemůžu to bohužel otevřít, protože mám nakoupený ratingy, no. Takže už jakoby saveu packy, na to ty by se dalo říct, protože mám nakoupený ratingy za 3 miliony. Každopádně, pokud se vám tady video líbilo, pokud jste rád, že jsem udělal adventní draft a pokud chcete další, tak určitě lajkujte, sdílejte, lajkujte, vaši kámoši ať lajkujou, ať to sdílej. Kdo tady nemáte odběr, určitě budu stát za odběr a nezapomeňte, do komentářů napsat, jaký další adventní draft byste chtěli dál, takže pište a to, co bude mít nejvíc lajků a bude se mi to zároveň líbit, tak to uděláme za týden, ok? Pánové, možná i dámy, jestli nějaký jsou, mějte se krásně, děkuji moc za vaši podporu, nezapomeňte mě sledovat i na mých sociálních sítích, které máte dole v popisku, užívejte nedělní pohádky, když vlastně někomu už je asi večer a nejde to video ještě přesně vyjde, mějte se prostě krásně a čau.